Ahoj, já jsem Petr Feršman z Abra Flexibi. Tak znovu. Tak ahoj, já jsem Honza Notný z GForest. Ahoj, já jsem Petr Feršman z Dativery a Fenix. A dneska jsme zavítali do CERTu a budeme si povídat. Budeme si povídat se Zuzanou Duračinskou. Ahoj, já jsem Petr Feršman z Dativery a Fenix. Ahoj, já jsem Honza Notný z GForest. A tentokrát jsme ve firmě CZNIC a sedíme tady s týmem CERT. A budeme si povídat s Pavlem Maštou a Zuzkou Duračinskou. O týmu CERT a jeho role. Ne, to je moje špatně. Ahoj, já jsem Petr Feršman z Dativery a Fenix. Ahoj, já jsem Honza Novotný z GForest. A tentokrát jsme v CZNIC. Ty se vždycky zaměříš. Víte čo, ten úvod urobíme s Pavlem. Tak viete čo, úvod urobíme radšej my. Tak moje meno je Zuzana Duračinská a tu je kolega Pavel Bašta a jsme ve sdružení CZNIC a dnes si budeme povídat o úloze bezpečnostního týmu typu CERT vlastně obecně. Není to tak jednoduchý. Ahoj, já jsem Petr Feršman z Dativery a Fenix. Ahoj, já jsem Honza Notný z GForest. A tentokrát jsme ve firmě CZNIC a povídáme si o týmu CERT. Ano, a bude to s Pavlem Baštou a Zuzkou Duračinskou. Tak. Já možná na začátek, jestli se nám představíte, řeknete něco málo o tom, co je vaše role v CERTu, tak bychom řekli něco o tom, co vlastně CERT dělá. Dobrý den, já jsem jmenuji Pavel Bašta a vlastně ve sdružení CZNIC mám na starosti jak jakoby interní bezpečnost, tak národní bezpečnostní tým CERT.cz a vlastně tam pracuji jako bezpečnostní analytik, zároveň mám na starosti i chod týmu. Ahoj, já jsem Zuzana Duračinská a v týme mám na starosti primárně národnou a mezinárodní spolupráci s ostatními CERT týmami. Já ještě prozradím, že my vlastně tady máme druhý natáčení, protože to první bylo úspěšný, hrozně se nám povedlo natočit, akorát, že pak jeden neschopný člen našeho týmu to smazal a kluci mi za to dost nadávali teda, ale jako musíme to natáčet znova, takže já jsem rád, že tady znovu sedíme a doufám, že to bude tentokrát mnohem lepší a budeme mít i zvuk. No, tak možná teda něco mám o tom, co CERT, jakou roli vůbec v České republice má, co je jeho úkolem. Jo, takže chceš to říct o těch CERT, o tom rozdělení? Nebo... Můžu začát. CERT.cz v současnosti plní úlohu národného CERT týmu. V současnosti v České republice na té nejvyšší úrovni působí dva týmy. Zákon o kybernetické bezpečnosti, který vlastně definoval, to je vládní tým, který se primárně stará o kritickou infrastrukturu a vládné organizace, instituce. Na druhé straně je to národní CERT tým, kterou vlastně úlohu národného CERT týmu plníme my a naše úlohou je primárně point of contact alebo ten kontaktní CERT pro soukromý sektor. To se tady přiznám, že my vlastně od začátku jsme měli trošku jinou představu. My jsme mysleli, že vy se nějak aktivně účastníte ochrany některých věcí a tak dále, ale vlastně vy působíte spíš jako poradní a pomocný orgán nebo společnost. Tak by se to dalo říct. No. Ono vlastně ten národní CERT, jeho důležitý jako body, kterým by se měl zabývat z toho našeho pohledu, jsou kromě toho řešení těch incidentů, kde ale my nemáme tu možnost něco technicky vyloženě opravovat, spíš fungujeme jako koordinačně, že pomáháme koordinovat to řešení těch incidentů, tak spíš naším jako úlohou, jaký my vnímáme, je nějaká jako prevence, edukace těch uživatelů a takovéhle věci. Vlastně to nám předcházet tomu, aby se vůbec ty věci v těch sítích děly, nebo ty problémy, aby nás klidně docházelo. Keď môžem ešte doplniť. Je to pomerne zaujímavé, ako keď dokážeme porovnať ten národný CERT tým, kde tie výkonné právomoci vlastne nemáme, a interný tým, kde tie výkonné právomoci máme. To znamená, v internom týme dokážeme ovplyvniť priamo chod tých vecí.
či už se to týká nějakých aktualizací, alebo v případě, že je nějaký incident, tak řešíme jako nějaké nápravné opatření, řešíme SMS a podobně, že máme jako priamy dosah. Máme výkonné právomoci v rámci tej našej spoločnosti. Pri národnom týme je to skôr taká tá soft power, ale je to hlavne o tom byť určitý koordinátor. Pomáhať tomu súkromnému sektoru, pomáhať ako koordinovať tú komunikáciu aj so zahraničnými CIR týmami a podobne. Vy ste tady v úvodu, ešte než sme začali natáčať, tak ste dávali príklad z ADSL, to možná by bolo zajímavé zmínit. Takhle vlastne... Já bych ještě předtím bych možná ještě ale řekl jednu věc o tom, že se ty CIR týmy jakoby dělí na to vlastně, že jako právě jak se ty CIR týmy dělí, že jsou interního typu, to znamená, jsou opravdu ty, kteří jsou někde v té firmě, můžou teda řešit nějaký ty incidenty, pak je právě ten vládní národní, který vzpomínal Zuzka, pak jsou ještě speciální druhy CIR týmu, který mají vlastně ty dodavatele těch řešení, jo. To znamená, třeba Microsoft, já nevím, jestli jmenoval takhle, tak má vlastní CIR tým, jo, nebo prostě ty společnosti velký mají vlastní CIR týmy, který vlastně něco dodávají. A ten se naopak tyhle ty týmy těch vendorů, ty se zase zaobírají vlastně tím hlášením vlastně třeba těch různých zranitelností v těch systémech a tím celým tím procesem jejich nápravy toho, aby prostě včas byly vydané ty záplaty a zase upozornění třeba pro ty zákazníky, podívejte se, tady byla závažná zranitelnost, opravte si, vydali jsme záplatu a tak. Jo, to jsem teda odbočil od té otázky původní a k tomu ADSL-ku. Vlastně jako, to je jako příklad, jo, jeden jakoby z více. Jde o to, že tehdy šlo o to, že se nám na nás obrátil jeden provider, který poskytuje ADSL tady v České republice a oznámil nám, že má vlastně problém, že zákazníkům někdo jakoby na dálku pomocí nějakého speciálně připraveného paketu odpojuje nebo restartuje modemy stále do kolečka, takže de facto je to takový DOS, kdy oni se nemůžou prostě připojit k internetu. A dal nám tuto informaci s tím, že my jsme se s ním dohodli, že to budeme dál pomocí vlastně těch našich kanálů, těch kontaktu, které už máme vlastně udělané v těch dalších firmách, distribuovat dál do těch společností i s informací o tom, jak se tomu bránit, což je to důležité. On to nechtěl dát jako úplně veřejně, protože to by zase ten útočník věděl, že už třeba že už existuje nějaká obrana, mohl by ten útok modifikovat. To znamená, jakoby takhle vlastně my jsme to mohli rozšířit do těch dalších sítí. Zároveň jsme vydali nějaký veřejný doporučení nebo jakoby zprávičku, ať se na nás obrací i ty provajdři, o kterých třeba ještě nevíme, takže ty nás potom taky kontaktovali, ty, kteří měli ten zranitelný modem a zase dostali od nás ten řetězec, který potřeboval, to vlastně podle čeho se pak filtroval ten útok. Mm-hmm. A existuje nějaká platforma pro spolupráci těch CIR týmů, nebo je to jenom o nějakým registru, že tím, že jste uvedeni jako kontaktní místo, tak přirozeně nějaký tok informací tam díky tomu vzniká, nebo je nějaký to jakoby aktivnější konference a nějakým... V současnosti v podstatě existují dvě mezinárodní organizace, které združují ty CIR týmy a kterým poskytují členstvo. Je to FIRST, ten vznikl v Spojených štátoch amerických a právě tam dominují ty produktové týmy a ty týmy zo Spojených štátov amerických, alebo v podstatě z celého světa, či už národné akademické týmy. Je to skôr jako komerčně zameraná organizácia. Na druhé straně skôr ten regionálnější charakter v Evropě má TFC CIRT, který v současnosti má cez 250 členů. Z České republiky tam máme 25 CIR týmů. Čo je najviac vlastně z Európy. Myslím, že podobně má ještě Francúzsko a Německo, takže jsme jako fakt na špičke. A tam se primárně rieši výměna skúseností. No, je tam strašně veľa týmov, které robí různé výzkum, vyvíjají různé nové nástroje na incident handling, vyvíjají nástroje na analýzu malwareu a podobně. A právě to je to fórum, kde se tie skúsenosti vyměňají, kde vlastně zjišťujeme o tom, aké jsou nové nástroje. Vlastně i v naší práci 90% z těch nástrojů, co využíváme, se o nich dozvíme buď na těchto konferenciách alebo od ostatních CIR týmov, je to taková spolupráce. A co je zajímavé, že zároveň, že ty dvě organizace působí jako taký, aby se povedal, taký auditory těch týmov, protože v současnosti neexistuje nič jiné, kde by sme dokázali overiť prácu toho týmu. To, aby sme sa napríklad stali členmi FIRSTu, čo sme minulý rok podstúpili tento proces, trvalo to niekoľko mesiacov, bo museli sme mať site visit, ktorý vlastne revidoval proces incident handlingu, proces vzdelávania zamestnancov CIRTu, proces financovania CIRTu, či máme vlastne financie na to, aby sme pokračovali v tom, čo robíme, ako máme zabezpečené fyzické priestory a podobne. To znamená, potom, keď prídete na tú stránku a vidíte tam tých členov, tak viete, že každý jeden ten člen musel prejsť tým konkrétnym procesom, takže je to určitá forma aj toho auditu. Mm-hmm.
Co se týče těch nástrojů, co jste říkali, na jaké bázi to je, jako, že si to vyměňujete ve formě třeba open source, nebo je to spíš to, že každá firma si to tak nějak chrání pro sebe s viděnou toho, že za to potom bude inkasovat. Protože co vím, tak třeba ty nejčastější útoky typu DDoS a podobně, na to jsou prostě ochrany jako třeba milionů korun. Jo. Oni nefungují, takže je taková magie, která se prodává, ale... Ono, je to zajímavé, ale ta CIRT komunita medzinárodná stále jako působí, jako podporuje ten open source. Takže všetky nástroje, o kterých se tam jako bavíme, dobře, nepovím všetky, ale 99% z nich musí být open source. To je o tom, jako ty konference, málo kedy tam chodí vendory. Teraz jako v posledních rokoch začalo přibúdať komerčních týmů, které například působí jako SOC a podobně. Takže jako ten komerční sektor začíná presakovat do tej CIRT komunity, dajme tomu. Mm-hmm. Čo ako, nemusí to byť zle, ako možno to niečo prinesie, ale je to väčšinou od tých open source nástrojov, je to veľmi otvorené. Mne přijde, že tohle je taková ta věc jako veřejného zájmu. A to je prostě, co chtějí dělat všichni. A není tam jako moc prostor na vydělávání, že prostě bezpečnost je... To je jako bezpečnost, na ní se nedobou, na tom, že to musí fungovat, že? A když to nefunguje, tak je problém, ale dokud to funguje, tak to není problém nikoho, proto úplně komerční firmy mi to nepřijde. A třeba v Čechách, že vlastně Cyznic je placený z domén primárně, že jo? A takže vlastně všichni tím, že platíme domény, vlastně přispíváme na provoz. Ono v současnosti je několik právě národních CIRT týmů, které takto působí pod registrem domén. Výborný tým ako sú Rakúšania, rovnako pod registrom a akademickým sektorom je Polsko a treba si uvedomiť, že väčšina tých veľkých národných týmov, ktoré sú aj dnes veľmi aktívne, tak zišli z akademického sektoru, to isté vlastne aj CIRCZ. Najprv to provozovalo Združenie CESNET, neskôr to prešlo vlastne pod CZN. A ešte stále je tam, preto tam ako nie je cítiť tá konkurencia, pretože aj na tých meetingov, pri tých nástrojoch a podobne, my nemáme si s čím konkurovať. Všetci máme nejaké problémy a väčšinou tie problémy sú strašne podobné. To znamená, keď teraz sme pred dvomi rokmi začal ransomware byť problém. A je to problém každého, takže my sa snažíme aj nájsť tie spoločné riešenia. To nie je priestor pre konkurenciu. Tam je to opravdu o tom, že my sa budeme ten spoločný zájem ako zvýšiť tú bezpečnosť. Jo. Teď mi zase napadá třeba takový příklad, jo. My to možná dva roky zpátky našli jsme na Facebook serveru, někdo publikoval seznam, jako projel vlastně všechny, celý IPv4 dosáh a všechno data vlastně hledal nějaký zařízení zranitelný, nějaký routery, který měli nějakou zranitelnost a ten se tam publikoval. My jsme se k tomu nějak dostali, to znamená, nějak jsme tam našli jakoby při hledání něčeho jiného, nicméně nás to, jako bylo to, přišlo nám to zajímavé, takže jsme to vzali a vlastně jsme ten, protože to bylo aktuální, bylo to tam jako daný nově, tak jsme to vzali a rozsekali s tím, že tady po Čechách jsme poslali přímo do konkrétních firm, třeba jako providerovi, podívejte se, u vás sítě je prostě 10 takovýchhle zranitelných, informujete vaše zákazníky, že to teda někdo projel, ten seznam je veřejný a může to kdokoliv zneužít tu chybu. A do zahraničí jsme poslali pak ty balíky, využili jsme přesně té sítě toho, že existují ty národní certy a znají se a vědí, že když jim něco pošle ten druhý národní cert, že to nebude jako nesmysl. Jo, ta zranitelnost to fungovala. Mm-hmm. A poslali jsme to prostě jim a oni to zase distribuovali v té svý zemi. My jsme jim poslali všem celý balík třeba prostě do Francie, podívejte se, tady máte seznam všech jakoby IPček, který patří k vám a jestli chcete, rozdistribujte to do těch sítí, ať si ty provajdři zase upozorní ty svoje zákazníky. Jo. Takže tam je opravdu spíš ten zájem jako společně a obrácení zase nám chodí takovýhle věci, chodí nám prostě seznamy, když někdo udělá nějaký scam nebo se dostane takový domů seznamu a podobně, tak to vlastně se potom zase dostává k nám. Jo. I ta komunita vlastně těch CIRT pak funguje opravdu tak, že třeba na ty setkání právě třeba vím, že tam dorazilo jednu takhle, že se tam právě řešilo, že to bylo, že tam přidal jakoby někdo dodělal nějaký výzkum, že tomu výzkumu přišel na nějaký zranitelný zařízení a přes ty CIRT týmy to vlastně využil tu síť a vlastně dostal tu informaci do těch koncových sítí. Zase podívejte se, máte tady nějaký zranitelný servery dřív předtím, než to publikoval, že potom to publikoval něco o tom výzkumu, ale dopředu jakoby dal vidět do těch sítí, teda, že tam je nějaký problém. No. Takže To vím, že z jeho času, myslím, Michal Špaček, kdy byla Heartbleed chyba, tak on měl právě nějaký skener zranitelnosti na tuhle tu chybu. To s vámi taky nějakým způsobem komunikoval a dávali jste vidět těm správcům. My jsme dělali vlastní skener. Mali jsme takisto něco, jako, či máme v rámci CZNiku působí jedno oddělení, které se věnuje právě výzkumu a tímto otázkám. Vím, že oni něco takyto takisto připravili. My jsme to pak právě distribuovali. Jasně. A v téhle souvislosti jsme nedávno s Romanem Kýmlem řešili vlastně podobnou věc ohledně chyby v PHP, co se zřejmě a on s vámi vlastně to taky koordinoval.
a dávali jste to vědět. Teda, vy jste taky dělali nějakým způsobem nějaký scan těch, těch zranitelností? Ta spolupráce probíhala, takže jsme vlastně vytvorili zoznam největších hostingových společností v České republice. Bylo to okolo 100 společností, které poskytují hosting, a všetkých jsme jich informovali o tom, že je tu taká zraniteľnosť, nehovorili jsme konkrétně, a ponúkli jsme jim bezplatnou možnost nechat se otestovat, že jsou zranitelní. Potom vlastně vyšlo z toho, že ten počet těch zranitelných hostingov nebyl až taky vysoký, jako jsme nejako čakali. A vlastně tím pádem všichni dostali možnost nechat se bezplatně otestovat. Ti, kteří byli otestovaní, dostali závěrečnou zprávu o tom, či jsou zranitelní alebo nie sú, ako si to opraviť. A dali jsme jim aj nějaký čas, jako opravdu si to dovtedy a dovtedy potom to budeme komunikovat vonku. Takže jako, samozřejmě, že ty cirty můžou působit aj taký, jako taký mediátor zveřejňování těchto zranitelností. Mm-hmm. A to, když jsi říkala, že bezplatně možnost se nechat jakoby otestovat, tu realizaci vlastní pak prováděl nějaký tým jakoby u vás v rámci nějakého rozpočtu? Nebo... Na té realizaci jsme právě spolupracovali s panem Kimlem. Jo. Mm-hmm. Mm-hmm. Tak možná s tím by mě zajímala jedna otázka, jak postupovat konkrétně, když jako objevím nějakou chybu, nebo se mi něco stane, jako třeba v síti nebo něco takového. A jak nahlašovat chyby, jak postupovat, co pro to udělat. Jako. Když budu v roli toho Romana Kimla třeba, který tu zranitelnost objevil, co dělat? Jsou vlastně dvě věci. Já bych si možná vzpomenula, keď objevíte novou zranitelnost a ty můžeš potom jako prejniknout na systémy. S tými novými zraniteľnosťami je to trošku tak na tenkom ľade. Ja viem, že niektoré teraz existujú v rámci Európy, viem o niektorých cirkvách, ktoré začali plniť úlohu oficiálne mediátora, že môžete im nahlásiť tú zraniteľnosť, on má nejaký ako časový rámec, že pôsobí ako mediátor s tou konkrétnou spoločnosťou. No väčšina tých veľkých produktových cirkví, alebo tých veľkých produktov ako Google a Microsoft, Apple už majú nejaké bug bounty programy, že majú to skutočne premyslené. Tie menšie spoločnosti softwarové to zatiaľ nemajú. Takže ako jedna možnosť je ísť ako formou toho mediátora, ale zatiaľ my vlastne túto úlohu úplne oficiálne neplníme. Takže ideálne kontaktovať priamo toho vendora. V prípade, že by tá komunikácia ako zlyhala z nejakého dôvodu, ako napríklad pán Kimelke mal, boli ako nejaké problémy s komunikácií a podobne, tak ako veľmi radi to nejako ako pomôžeme vyriešiť ten problém, ale oficiálne nejakú úlohu mediátora pri hlásení týchto zraniteľností zatiaľ neplníme. Ale neoficiálne by to šlo, pretože viem, že Roman práve říkal, že dost si naběhnul, protože vlastně ta společnost to brala automaticky tak, že je to jako pokus o ne vydírání, ale to takový jako, že zjištěná věc, jo. Že to bylo jakoby z pohledu společnosti někdo neznámý, který jim napsal tenhle e-mail, když to vlastně přes CIRT by to bylo jako oficiální cestou. Ono právě proto, jako ty CIRTy plňují úlohu toho koordinátora, protože budujeme si nějaké dobré jméno, to je aj důvod, proč vlastně ten národní CIRT je dobré, že je pod CZ-nikom, nebo ta internetová komunita CZ-nik už několik rokov pozná, robíme různé jiné projekty a podobně, takže akože je tam výhoda i toho dobrého jména samozřejmě. Já bych tady ještě upřesnil, tam možná jako rozdíl totiž v tom, že jako když je to nějaký vendor, který opravdu dodává jako typu prostě, že jako tvoří Windows, jo, tak samozřejmě, když tam někdo zranitelnost, tak oni s tím počítají, má nějaký třeba jako způsob, jak jim to reportovat a podobně. Ale to bylo spíš jako případ, že každý měl vlastně svůj vlastní systém, ale ve všech byla stejná chyba, protože byly postaveny na nějakým jako třeba open source produktu, který jakoby, ve kterým se ta chyba mohla vyskytnout a určitý konfigurace. Jo. Jo, ale jakoby to znamená, že ale on komunikoval s různými stranami, že to nebyla právě jedna strana, která by čekala, že si jí budou právě reportovat takovýhle věci, ale že tam byl ten problém, že to spíš byly jako vlastně v tom případě společnosti, kde každá měla svůj nějaký systém, nepropojovali nějaký společný vendor úplně. Já ještě vím, že v případě toho Romana byl ještě i problém teda nejenom tohle z toho, ale i to, že on jim jako doporučoval i ta jeho školení bezpečnosti. A v tu chvíli už to právě vypadalo jako tady mám chybu, prozradím vám, když půjdete ke mně na školení, nějak takhle to podobně formuloval a ve chvíli, kdy jste vlastně do toho vstoupili vy, tak už to vlastně, on se jako poučil a už to bylo takový, tady máte takovouhle chybu, takhle a šlo to pod hlavičku. Ono, ta komunikace za začátku je docela klíčová samozřejmě, ono pro vás společnosti to asi působilo jako nějaký marketingový ťah a podobně, potom se to samozřejmě snaží nějak napravit, ale nakonec jako dopadlo to dobře. Otestovali jsme všetky, ty, kteří byli zranitelní, si to opravili, takže jako možno retrospektivně to, co malo být opravené, je opravené. Já to tam třeba jako z druhé strany, že my když jsme dělali Flexibí,
tak taky samozřejmě jsem občas na nás jako někdo hlásil, oznámil. My jsme třeba měli problém, že jako nebyla oficiální e-mailová adresa, kam by se měli hlásit bezpečnostní chyby. A občas se stalo, že jim to hlásili klasicky na podporu. A lidi na podpoře to jako, když to formulovali nevhodným způsobem jako pojďte na školení, tak oni to zavřeli jako spam prostě, jo. A vím, že i třeba jeden to nahlásil a řekl, když mu vyplatíme prachy, že nám to jako, že nám to řekne, co tam je za chybu. A mě to prostě tehdy taky přišlo jako vydírání, jo. Asi dneska už bych udělal oficiální bug bounty program klidně jako s malým poplatkem, ale to asi je jako nejlepší řešení, jo, prostě udělat to oficiálně, protože ta bezpečnost prostě před 5 lety to nebylo tak kritické, jako je to dneska, a podle mě za 5 let to bude mnohem horší než do dneska. A s tím vlastně souvisí legislativní změny v Evropské unii. Teď musím říct to GDPR, tak jsem to dobře, nebo to je GDPR? GDPR. A než se zkuste to rozvíct, co se skvěle. Tak možná o tom, co se nás chystá, protože někdo tvrdil, že to je mnohem horší než kontrolní hlášení a EET dohromady. Takhle, asi úplně nesouvisí, jako se přece jako obecně tam se to bude týkat v podstatě jakoby všech firem a je to spíš jakoby nějaká regulace, která se týká ochrany osobních údajů a citlivých údajů a podobně. To znamená, bude jakoby vznikla nějaká směrnice, která teda říká, jakým způsobem by se s těmi teda ty mělo nakládat. Jo, to znamená, na té úrovni toho státu bude vždycky nějaký, řekněme, regulátor, nebo nevím, jak to přesně nazvat, úřad, který bude dohlížet na to, aby to vlastně probíhalo, aby to prostě fungovalo tak, jak má. Ty společnosti budou mít povinnost hlásit, pak když u nich dojde k tomu úniku dat, tak tomu úřadu. A myslím si, že i těm koncovým, nebo těm uživatelům, když se to bude týkat, to znamená, i ty by se měli dozvědět o tom, že teda jejich data jsou někde, jakože se dostala někam mimo prostě to, kde by se měla zpracovat u té společnosti. Jo, takže asi takhle v kostce, já říkám, to se úplně CIRCZ jako takovýho netýká, se to týká spíš toho provozního pohledu, že taky samozřejmě budeme s tím muset nějak pracovat, jo, udělat si nějakou revizi, nebo na tím už pracujeme toho, kde vlastně jakoby, eventuálně bychom ještě mohli mít nějaký data, které by potom mohly spadnout. Jo. My samozřejmě už teď jakoby, o těchto věcech víme, protože toto je samozřejmě se řeší tady v Čechách jakoby, dlouhodobě, jo, protože máme tady už na to úřad. Takže je ale možný, že tam prostě spadnou nějaké další položky, které tam třeba nebyly. Jo, oni se taky mění ta legislativa a do toho bych se nechtěl úplně jako, myslím, jak by se vypadala z pohledu toho EU nebo té Evropy, že se třeba řešilo hodně, jestli IP adresa je osobní údaj, není v jakém kontextu a podobně, ale nejsem právník, takže do toho bych se úplně nechtěl jako zabředávat. U nás v Čechách teda bude tu roli zastávat takový úřad, teda toho centrálního, nebo to, ten, kdo bude evidovat? Pokud vím, tak by to měl úřad pro ochranu osobních údajů. Já ještě doplním, že vlastně tam jsou, když člověk nebude dodržovat ty postupy, tak tam můžou být docela velké pokuty. Vím, že to je něco, že to je až 500 milionů nebo 4% obratu, podle toho, co je větší. Samozřejmě to je ten extrémní případ, ale jako vím, že firmy si s tím budou muset docela hodně postavit a nějakým způsobem se k tomu na to připravit. A myslím si, že hodně konzultační firmy si viděla, jako, protože to není asi nic jednoduchého. Na druhou stranu, ta IT bezpečnost je čím dál tím větší problém, ty úniky jsou v podstatě na denním pořádku a utíká to furt, jako. Takže co se tomu musí postavit? Ty přípravy, jednak rozebrat si teda, který data spadají pod ty osobní údaje a potom nastavit nějaký proces ve chvíli, kdyby to uteklo, jak se to bude komunikovat. Jedna strana je teda úřad, druhá strana jsou ty lidi, kterým utekly, nebo jejichž údaje utekly. Přesně tak. No. Samozřejmě pokud nám třeba při té analýze vypadne, že nám ještě nějaký data spadají do té oblasti už těch osobních dat, tak budeme s ním muset začít jinak pracovat než třeba teď. To znamená, že je možný, že budou muset proběhnout nějaké změny, nějakých oprávnění a tak. Jo. Musí potom vzniknout určitě musí vzniknout interní nějaký dokument o tom právě, jak se s těma datama pracuje a podobně. Jo. A potom právě když ten národní úřad, který to bude mít teda na starost přijde, tak jakoby, že by ta firma by měla být schopná doložit, že má teda jakoby popis toho, jak se s těma datama smí pracovat, kdo k ním má přístup a podobně a nějakým způsobem jako doložit teda, že třeba nakládala. Jo, samozřejmě ty pokuty nejsou jako takhle sedmí drastické, ale ty budou se samozřejmě odvozovat i od toho, jako jestli to bylo, jako jestli se dá jako spravedlivě očekávat, jako aspoň takhle to je zatím podávaný, jo. Jestli se dá spravedlivě očekávat, že ta firma, jako můžu říct, že ta firma třeba udělala všechno, co mohla a už prostě víc jako nemohla, bylo to prostě jako už
jako rámec toho, co by se dalo hodně spravedlně očekávat. Myslím, že, se to, že je ta formulace. Jo. A toho, co už prostě jako neovlivníte, když máte prostě, špíněte administrátora, tak ten prostě z logiky věci má přístup k takovým datům většinou, jo, protože spravuje nějaký server. A vy prostě musíte věřit, někomu vždycky věřit musíte, takže pokud to udělá on, tak jako si myslím, že by ta, z mýho pohledu, jako by, už by to bylo hodně na hraně, pokud ta firma prostě udělala všechno, udělala přijímací pohovor, prostě prověřila si ho nějakým způsobem a takhle on přesto ty data ukradne a prodá. Tak si myslím, že už jako není úplně spravedlivý tu firmu, jenom tu firmu z toho vyní, pokud ona udělala všechno pro to, aby on to udělat nemohl a stejně to udělá, protože tomu správci asi jako by v tom úplně nezabráníte. Jo. Potom tady máme jako desítky nebo stovky malých e-shopů, které vedou kolikrát jako lidi ne úplně jako IT odborní, v podstatě naplnějí sklady a řeší tu logistiku. A tohle z toho třeba jako jedu na nějakým open sourceovým e-shopu. No. To asi může být taky docela zajímavý, co bylo v jejich silách. A na nějakých nastavování procesů, to se taky úplně nemění. Tak já myslím, že bude záležet také velký, že pokud to je nějaký e-shop, který má 1000 klientů, tak to problém není. Že? Pokud to bude jako v případě T-Mobile, že jim utekly data o miliony zákazníků, tak tam už to problém bude větší. Jako. To je vlastně, to by se možná nadvězala na novelu zákona o kybernetické bezpečnosti. Tam vlastně budou přibudnou nové povinné osoby, kterých se tento zákon bude týkat. A které budou mít povinnost reportovat incidenty, hlásit kontaktné údaje a dodržovat nějaké pravidla bezpečnosti, IT bezpečnosti. A tam takisto, ako se vytvárali na jedné straně odvetvové kritéria, to znamená, spadne tam například chemický priemysel, zdravotnický priemysel, digitálna infraštruktura a podobně, jako nějaké odvetvy. A na druhé straně jsou dopadové kritéria. To znamená, dopadové kritéria, aby dopadové kritéria určené tak, by sa nestalo to, že tam spadnú nejaké malé podniky, ktoré prechod štátu, prechod vnútorného trhu Európskej únie a podobne nemajú žiaden dopad. Napríklad v prípade ako povinných osôb digital service providers, tam budú cloudy, vyhľadávače a podobne, tak tam úplne z toho vypadli mikro a malé podniky. Takže nie je to zase nejaká legislatíva, ktorá vypadla na všetkých. Samozrejme, oni logicky chcú prijať, chcú, aby tie opatrenia boli príjmané tými, ktorí sú nejakým spôsobom dôležití. Jo. No, dôležití. Jo, vlastne, hranice budú nastavené. No, my třeba děláme jako nástroj, který jako stavuje data zákazníků. A přemýšlím taky, no, jak, že třeba naše data zabezpečíme dobře, těch zákazníků taky, ale ve chvíli, kdy my si stáhneme osobní data některého toho klienta, jako, nebo nám je jako poskytné, ale jsou toho zákazníka, tak budeme muset řešit tu legislativu k tomu, taky to bude ještě řešit. A jenom co do těch osobních dat, jsou tam nějaké jako zajímavé položky, které vás třeba překvapily? Třeba e-mail mě zajímalo, jestli už je považované za osobní údaj, asi jo. Já si myslím, že záleží na tom kontextu, ale říkám, tohle spíš řeší naše právní. Jako my teď dáváme za nás částku technickou dokupy a potom se někde potkáme a řekneme si, co z toho teda jako spadá kam. Jo. Ale ještě jsme to, ještě takhle, jako bych, se, teď bych to jako nechtěl říkat, protože bych trošku spekuloval. Jako, myslím si, že tam tyhle věci patří, ale že to hodně záleží, u těch dat osobních totiž hodně záleží na kontextu. Tam. Já myslím, že tam je nějaké pravidlo o tom, jako, že by ten člověk to měl být nějak identifikovatelný. Jo. To znamená, když já jsem provider právě a znám tu IP adresu, tak pro mě ten člověk je jasně definovatelný, takže pro mě je to už jako osobní údaj. Jo, něco tak, nějaký takovýto pravidlo tam je, ale neznám úplně jako přesně, říkám, nejsem právník. Takže na této legislativě se na krmí hlavně právníci a technici až tak poradenství, společnosti. Ještě možná jsme trošku tady nezmínili jedno téma, a to je jako bezpečnost v IT, veřejný zájem, protože trochu z okolo toho chodíme, že jo. Zuzka tady zmiňovala ten zákon o kyberbezpečnosti. Jaký je vůbec vztah CERTu a státu? Je to spíš jakoby poradní věc, nebo účastníte si těchto věcí vůbec nějak, nebo mimo vás? Vlastně CIRCZ jako taky plní úlohu Národného CIRTu podle toho zákona. Podle toho zákona tam jsou v paragrafe 3 písmena a B, to je jedno. Jsou dva druhy povinných osob, které nám mají povinnost reportovat incidenty a hlásit kontaktné údaje. Takže plníme úlohu Národného CIRTu. To vlastně předtím, kým zákon o kybernetické bezpečnosti nebyl, tak takisto neplnili úlohu Národného CIRTu, ale bylo to tak přesně definované. V současnosti však ty úlohy, které plníme jako národníci podle toho zákona, tvoří asi menší část té naší práce, povedala by som, velmi malou část dokonce. A většinou jako robíme věci jako na to, alebo stále nám hlásí zahraničné CIRTy, ty incidenty a podobně, že
Časť úloh máme, podľa toho, ktoré sú definované tým zákonom, ale väčšinu toho robíme ako nad rámec, alebo sú nejakým spôsobom, ako to povedať, vyplývajú z tej podstaty toho národného konceptu, to je vzdelávanie, osveta, školenia, pripomienkovanie legislatív, alebo pripomienkovanie nových, aký na európskej úrovni vznikala smernica, snažili sme za to nejako pripomienkovať a podobne, takže... Mm-hmm. Jsou nějaké zajímavé změny třeba v tom zákonu o kyberbezpečnosti, co jsi změnila? Pribudne tam dost povinných osôb, například pro poskytovatele cloudových služieb, vyhľadávače, provozovatele a DNS-iek, alebo autoritatívnych, teda snad by to malo byť. Registry tam spadnú ako nové povinné osoby. Registry jako státní? Domenový. Jo, domenový. Exchange pointy ako pingové uzle tam spadnú. No a potom ako z oblasti ako chemický priemysel a podobne. Takže zákon máme, to je super. Teď je otázka ještě, aby ty povinní osoby o tom věděli, že jsou zahrnutí. Takže vy nějak aktivně budete je kontaktovat. Tak tím, že... To bude legislativa jako... Čas povinných osôb bude určovať aj doteraz vlastne, ako to bolo pri kritické infraštruktúre, že to určoval Národný bezpečnostný úrad. Mm-hmm. A druhá časť povinných osôb sa budú musieť identifikovať sami. To, čo v minulom, teda v súčasnom zákone chýbalo, bola nejaká väčšia kontrola a sankcie. To neviem, či chýbalo, proste to tam nebolo. V súčasnosti aj pre tie osoby, ktoré sa budú musieť identifikovať sami. My samozrejme sa budeme snažiť informovať o tom, aké osoby to sú, čo by mali splniť a tak ďalej. Ono stále to nie je úplne jasné. Pretože tá smernica to nedefinuje presne a teraz je na tých národných legislatívach, aby presne definovala, čo je to napríklad poskytovateľ cloudových služieb. Môže byť aj hocikto. Čo je to vyhľadávač, čo je to konkrétne vyhľadávač a tak ďalej. Takže budeme sa samozrejme snažiť informovať verejnosť o tom, kto by tam mal spadnúť a tak ďalej a musí sa učiť sami. No a ta identifikace, tak jelikož to jsou nějaké právnické osoby, tak identifikace jasná, v rejstříku jsou jednotlivé první věci, ale tam jde o techniky předpokládám. Oni řeknou, ty společnosti řeknou, že tu technickou část u nás řeší, tady je Franta Vomáčka, tady je na něj e-mail, tady je na něj telefon, aby byla ta rychlá reakce v případě nějaké... Mám to tak tak. No, tak už tomu rozumím, děkuju. Ono je to jako, určitě tomu presně nerozumíte, lebo to ani my, ani nikdo jiný tomu zatím nerozumí, ale doufáme, že o pár rokov to bude už přesnější. No. To je princip legislativy, že jo? To je jako za tekonc, ty, jak bylo EET, poměrně docela jednoduchý, ale tekonc se dozvěděli ty, asi vzpomenu, květinářky, že patří do EET a že už týden, to se dozvěděli 7. března, oni ty taky, že už týden berou EET. Hmm. Oni si do té doby mysleli, že jsou výroba, ale oni nejsou výroba, oni se jenom přeprodej. Ono, celá ta oblast kybernetické bezpečnosti je poměrně nová, proto jako v posledních roku strašně velcí týmů vzniká, proto vlastně máme novou legislativu a tak dále. Takže přesně to úplně nie, čo je to CIRT, jako nie je přesně definované, čo všetko by malo být úlohou CIRT týmu. To je na těch CIRT týmoch a na těch provedorů, aby se to vlastně určili. Zeptám se, tady už několikrát padlo, že v Čechách na tom nejsme tak zle, co se týče počtu třeba CIRT týmů, nebo i to, že máme nějakou legislativu a že řada dalších zemí Evropské unie třeba tu legislativu nemá. Jako dalo by se říct, že i ta úroveň u nás je lepší než jinde, nebo je to takový, že máme rádi zákony a rádi se sdružujeme? V jakém smyslu? Jakoby obecně toho zabezpečení? Jako povědomí, co se týče třeba počtu těch incidentů, který třeba tady monitorujete v porovnání s ostatníma státama. Jasný, že vždycky je to záležitost taky toho zájmu nebo toho, co chráníme. Jo? Že třeba u nás není nic tolik zajímavého, tak možná nejsme tím cílem, ale jestli... To se asi dá těžko říct. Jako... No, já bych řekl, že nejsme cílem. Já myslím, že jsme cílem Česko. Že? Stačí se jenom podívat, že v celé Evropě je v Česku největší ambasáda ruská. Takže jsme cílem, nejsme cílem. Já si myslím, že každá ta země je takhle. A hlavně jde o to, že před pár lety prostě ta bezpečnost nebyla takový problém, jako je dneska. Že dneska prostě čím dál tím víc, ale je to takový to skrytý, že na začátku jsou ty early adopters, který kde jako je to všechno slyšet, a teď už na to prostě přechází masy na všechno elektronického. A teď konc prostě ty útoky prostě mají reálně obrovský dopady, jenom ransomware, kolik na tom vydělávají na mě. Řešil jste v poslední době nějaký zajímavý věci, co se týče nějakých útoků v Čechách, nebo kde jste byli jako poradní? A už se to dá zveřejnit. Co si zamyslel teda. My to tak vystříhneme. Jo, dobře. Teď si fakt takhle z hlavy, to je těžký jako říct. Jo. Ono, jako z
zajímavého, o čem bychom mohli... Třeba co se týče nějakého ransomwareu, nebo byly třeba nějaký známý napadení tady v Čechách? Tak s ransomwarem se určitě potkáváme, to vrací se na nás většinou ty uživatelé žádostí o nějakou jako obecnou radu, protože tady jako je každá rada drahá, co si bude mluvit. To drahá dostova. Ale jako zajímavý, jak se vyvíjí třeba ty způsoby toho napadení, no, že už to není jenom to hloupý poslání tím e-mailem, že jo, a spoléhání na to, že to ten uživatel otevře, ale že postupně jako hledají stále nové cesty, takže jsme se setkali třeba s tím, že přes webovou aplikaci vlastně byl napadený Linuxový server, kam ten útočník teda dostal ten svůj ransomware, tak se tam spustil zprávy toho uživatele, pod kterým běžel ten server. Bohužel na ten server zároveň nahrávali prostě jakoby nějaký obchodníci nebo někdo z té společnosti na dálku nějaké důležité dokumenty, ty byly tím pádem zašifrovány. No a nakonec ta společnost vlastně zaplatila to výkupný, protože to prostě potřebovala ty data. A nejsmutnější na tomhle případu bylo, že asi 3 dny poté, co to zaplatili, tak se objevilo, tak zrovna u tohohle ransomware unikl klíč, takže bylo možné to jako dešifrovat. No. Mm-hmm. Jo, takže zamrzí. To je ono. Jinak se pořád jako oni stále hledají nový způsoby, takže ty se jakoby nemění, já nevím, je to prostě přesto, že využívají nějaký zranitelnosti, že v těch systémech třeba přes druhé stránky typicky, jo. My tady máme vlastně úplně, to my jsme mohli potom, že tak ještě svobodně máme tady jako systém, který tyhle stránky hledáme, nebo který ty uživatele, ty držitele těch domenových jmen upozorňujeme, že třeba z jejich stránek se šíří nějaký malware. Ale to jsem teď odbočil, ale každopádně mě hledají stále ty nový cesty, že ty webové stránky nebo zkoušeli třeba přes remote desktop, jo, kdy útočili, hledali servery, kteří měli jako vzdálenou zprávu povolenou, nahrávali to tam přesně, jo, i nějaké jako služby na spolupráci uživatelů a podobně, vím, že jako byly v minulosti zkoušení jako pro to, aby se ten ransomware šířil. Mm-hmm. So. Mě by ještě zajímalo, jestli máte nějaký příklady zajímavý třeba s tajnýma službama nebo nějaký další věci, protože to je takový dneska hodně aktuální. Já třeba vím, jenom doplním, jeden ten případ je, to se stalo v americké, teď nevím, tady té stranice demokratický, tak Hillary Clintonová tam byla, ten, který je demokratický. A jim se stalo, že jim přišel nějaký jako takový ten phishing, že mají někde kliknout, ten člověk tak řekl, hele, tohle vypadá divně, tak to přeprosil tomu svému ajťákovi, aby se na to koukul, jestli na to má odkliknout. Ne? A ten ajťák mu odpověděl a nějak se překlep nebo to špatně naformuloval a myslel si, že mu řekl, ne, to je phishing, to nedělej, ale z toho textu bylo pochopený, ano, to je v pořádku. Tak on to pak odklik a tím pádem to byla jedna z těch cest, kterýma unikly ty data z toho. A vím, že i nějaký český politik taky používá nějaký free mail na svoje data. Teď máte nějaký příklady, taky zajímavý. Asi v tomto směru ne. Škoda, protože to nejzajímavější. Jasně, rozumím. No. Já jako to asi jako nemáme tady v tomto směru. Jako my s těmihle službama nespolupracujeme, ale spolupracujeme třeba s českou policií jako na řešení některých konkrétních kauz. To znamená, buď jakoby, třeba, že nás požádají o nějakou konzultaci, nebo třeba jakoby, nebo jsme třeba i analyzovali nějaký data, jo, nějaký vzorek dat, aby jsme k tomu jakoby, řekli, teda, co si o tom myslíme, co se tam nejspíš odehrálo a podobně, jo, nebo často nás využívají jako třeba, když je třeba nějaká phishingová stránka někde v zahraničí, tak vlastně my potom zařizujeme to, aby tam teda na té druhé straně, aby vlastně ji zmazali, aby ji odstranili, jo, tak takovýhle věci, jo, že jsme řešili třeba nějaký platební karty, které byly někde na nějaký server v zahraničí jako k dispozici, jo, nějaký ukradený, takže to taky se na nás policie obrátila, my jsme vlastně zařizovali, aby se ty servery vypily, takže takovýhle věci, jo, ale jako tajný služby to ne. Jak dlouho trvá obvykle, když se takhle někdo objeví nějakou phishingovou stránku, než se vypne, jako když to takhle komunikujete, čím jsou jako zádrhely, jak to dlouho trvá, proč to tak trvá? No, jakoby obecně, myslím, že to můžeme říct i z toho, nemáme jako tvrdý data, že bychom to mohli úplně, to spíš takový, to jak s tím člověk pracuje roky, tak jako vidí, jako čeho mu chodí nejvíc. Jo. Tak jako bych řekl, že oni ty útočníci často se snaží třeba ty phishingové stránky nahodit jakoby v jiný zemi, než jako udělají ten útok. Jo. To znamená, jakoby myslím si, že jedním z těch důvodů je třeba ten časový posun, jo? Protože my často řešíme třeba tady v Čechách phishingové stránky na banky z Jižní Ameriky, jo? To nám chodí poměrně často.
tohle to, nebo myslím si, že stále chodí, jako, když teď už ten incident hned jako běžně nevidím, ale jako, pokud jsem to dělal, tak opravdu to chodilo, jako, řekl, skoro každý den. Jo. A tam byly právě i ty různé jako, vychytávky, jako, že ten útočník, když mohl, tak zablokoval třeba přístup k té jako, stránce nebo tomu phishingu z jiných IPček, než z jiných IP adresy, když patřili do té země v té Jižní Americe. Takže ty uživatelé se vlastně na ten server dostali z té země, na který byl ten phishing jako, mířený. A tady vlastně, když to třeba dorazilo tomu správci, tak on pokud jako, nešel přímo na ten server, nepodíval se, co má v té adresářní struktuře, jenom klepnul prostě na ten odkaz, tak tam vlastně neviděl nic, že třeba zaignoroval, nechal to být a pak se to vlastně dostalo, vyeskalovalo k nám a my jsme teda potom jako třeba vysvětlili jako tu situaci, že to není tak, že by tam nic nebylo, ale že prostě je potřeba použít třeba nějaký proces v té zemi, který se ten dotýká, pak je vidět, že tady na tom serveru v Čechách teda opravdu je jakoby ta phishingová stránka. Ale ono obecně, ten phishing je poměrně rychle jako odstraněný, českými hostinami jsou... Co znamená třeba rychle, jako hodina? Pár hodin, je to stále prvou pár hodin, protože oni takisto nemají záujem ostvat niče, tak je proto, že by se dostali na blacklisty. Rychle, a potom by to jako museli poměrně dlouho řešit. Druhá věc je, ono to jsou vlastně verejně dostupné statistiky Google. Tam bylo cez 95% domén, alebo aj viac, na kterých je phishing, alebo nějaký malware, tak ide o nakazené domény. Takže oni nemají problém to rychle vypnout, protože vědí, že ten zákazník bude o tom ještě ani nevie. Alebo prostě je to prostě nakazená doména, nie je to úmysel. A hlavně jako v tých doménách jako národný, jako .cz a podobně. Tam ty podmínky registrace a podmínky registrace, myslím, které musíte schválit, když to registrujete, tak jsou poměrně jako prísné, co se týká tohto. Takže oni, ty útočníci nemají záujem zaregistrovat si doménu .cz alebo nějakou takovou doménu a vytvořit na něj phishing, takže je většinou nakazené stránky a tím pádem hostingy docela rychle reagují. No, spíš mě zajímalo, jakoby, ne, že všichni ví, že to je špatně, ale než se to zprocesuje, to je ten nejdelší vždycky. No. Pár hodin. Při phishingu skutečně jako je to poměrně rychle. Občas jsou docela povedený ty phishingy. Jako. Možná teda teď jsme se bavili o phishingu a nechali, kdy já jsem ta organizace, která nějakým způsobem napadená. Kdy má smysl vás kontaktovat, nebo který ty typizované události vlastně s tím můžete pomoct a kdy už ne. Třeba bavili jsme se teda mimo záznam o DDoS útocích, tam jako je primárně ochrana na tom, na té napadené organizaci ve spolupráci třeba s hostingem nebo s tímhle s tím, a vy potom můžete řešit až třeba následné věci, ale jaký jsou třeba právě ty typické úlohy nebo co řešíte, s čím pomáháte? Takže jakoby myslím, že nebo přesně jsou jako vymezení ty věci, kterými se zabýváme, ale v podstatě k nám by se měly eskalovat incidenty, u kterých se jakoby nedokázalo najít nějaké řešení, to znamená jako právě třeba ty phishingové stránky, když vlastně ta druhá strana reaguje, neodstraní, jo, nějaký zdroje malwareu a podobně. Potom vlastně by se k nám měly dostávat informace, jako jsem tady zmiňoval na začátku ten příklad, s tím poskytovatelem internetových připojení, to znamená věci, které by se mohly dotknout i ostatních, to znamená věci, které by mohly mít nějaký plošný dopad. Jo. Takhle typicky třeba, když byla taková systémová kampaň, když probíhala poprvé, která šířila taky nějaký malware, v podstatě zkoušela to přes to, že ty lidi dluží někde nějaký peníze, to bylo poměrně hodně učení. Takže to se k nám dostalo naštěstí velice rychle jsme to publikovali a díky tomu si myslím, že to ještě nemělo nakonec takový dopad, jo, protože se to rychle dostalo do médií a tak. Ale to je přesně jakoby to ono, jo. To znamená, tady zafunguje i ta spíš ta preventivní třeba věc, to znamená, že my jsme schopni říct pozor, jako něco takového se děje, dejte si bacha, neskočte na to. Jo. A nebo právě třeba jako v případě těch routerů jsme schopni využít ty naše kontakty a do té komunity, tam, kde je to potřeba, tu informaci dostat, aniž bychom ji třeba udělali úplně veřejnou, aby zase jsme prozradili třeba tomu útočníkovi, že teda už jako existuje nějaká ochrana nebo tak. To znamená, tohle jsou takové třeba ty věci, se kterými můžeme pomoct. Ohledně těch DDoS útoků třeba jako obecně samozřejmě je dobrý řešit i tu příčinu, to znamená, když nám potom pošle ta strana, která byla pod tím útokem, třeba se znamená IP adres, který ten útok šel, a není to teda samozřejmě nějaký UDP, jako kde těžko jako nějaký UDP, ty IP adresy budou na 99,9% podvržený,
tak tam, kde jakoby se dá říct, že to asi jakoby opravdu byla ta IP adresa, tak tam my se můžeme pokusit, jakoby jsme potom ty data distribuujeme zase do těch zemí, jak jsem říkal, že ten ta kaskáda, to znamená po Čechách to pošlo těm providerů, podívejte se tady ty vaše IP adresy, se podívejte na tom DDoS útoku, dejte to třeba vědět těm majitelům těch počítačů nebo těch IP adres, tím co to mají přiřazený, protože pravděpodobně teda mají na počítači nějaký malware nebo něco a do zahraničí zase stejnou informací pošlete to svým providerům, jako jestli to, ale chce, ať to svým zákazníkům dali vědět. Jo. Tohle se děje všechno jako mailem, nebo je nějaký standardní třeba formáty pro výměnu, to prostě mailu a v textu? Většinou mailem. Teď to musí být náročný. Tak to nějaký automatizace, jako si vyvíjíme jako svých vlastních nástrojů a máme i právě jako na automatizaci tady těch věcí, takže není to tak, že by tam někdo otrocky celý den. A pak to kopíroval zpátky od těch, co přijde od ostatní a dohledával, komu to patří. A to protože to si člověk představí, v tom si je hrozná dřina. Ono, když je tam velá IP adres, jako Pavel hovoril, máme nějaké vlastně taky poloautomatické nástroje. Jo, že on to automaticky pošle těm jednotlivým poskytovatelům podle toho, komu to patří. A u nich to už automaticky zase. Ono, my jsme v podstatě uvedli, je to asi 2 roky dozadu, co jsme nasadili formulář na hlásení incidentů na náš web. Ale stále je to 99% vyhlásený mailom. Jako. Že ten formulár, napriek tomu, že je poměrně volný a může se to upravit, tak není až tak využívaný. Tak on spíš je to takový, že ty lidi už hledají ten mail, protože to je standardní formát no, pro ohlášení těch problémů, jako všude. Tak jo, tak možná už se přece jenom nějaký čas máme odtočený, tak aby jsme spěli k nějakému závěru, tak na takovou filozofickou notu. Co si myslíte, že jsou aktuálně ty největší hrozby internetu a co nás v blízké budoucnosti asi může čekat? Tak váš odborný názor. Já si myslím, že hodně poroste třeba ten ransomware, protože tam to je jako podle mě pro toho útočníka poměrně malý jako risk a poměrně velká jako jistota zisku, protože pokud se mu prostě podaří zašifrovat nějaký citlivý data a ty uživatelé nemají zálohy, jak ukazuje praxe, tak je často nemají ani tam, kde by je člověk čekal, že budou mít, tak to tak potom samozřejmě to jako on ví, že ty peníze mu jako, že je dostane. Jo. Na rozdíl nějakých phishingových útoků a podobně, když prostě dneska i ty banky s tím počítají, tak obrana je čím dál tím jako sofistikovanější a oni dokážou třeba, často se mi zdá, že někdo vypráví, jak prostě najednou přišel jako že mu volali z banky, že nějaká podezřelá transakce, buď protože byl třeba zrovna v zahraničí, nebo opravdu, že třeba jsem jako slyšel, že prostě člověk jako se jako někdo skopíval kartu, nebo se dostal do účtu a podobně, a to znamená, tady na této straně už ta obrana asi dost roste, že to ten ransomware je takový jako jednoduchý na distribuci, nejlepším to pošlu těm mailem nějakou dobu historiku, aby si to ty lidi nainstalovali sami, jo. Anebo využiju teda nějaký jako sofistikovanější cesty k tomu jeho šíření a zároveň jako je to za současný době, pokud ten do toho programu neudělá nějakou chybu, jako, tak je to v podstatě jako nějakým způsobem, jako rozumným způsobem neprolomitelný. Jo. To znamená, ty lidé prostě, pokud jsou ty data důležitý, tak nezbývá než zaplatit. No a druhá věc, jako, co si myslím, tak takový ty jako různý zařízení, takový ty jednoučelový krabičky, co dneska doma, to je chytrý, jak se tomu říká, internet věcí a takhle, takový ten trošku buzzword, tak každopádně jakoby tohle si myslím, že ta druhá věc, protože sami víme, jak vypadal Mirai, to jako se jakoby botnetu Mirai a podobně, no, takže si myslím, že to bude jaký narůstat, protože ty těch věcí doma nezabezpečených, takových těch, co mají lidi v sítích, je obrovský množství dneska už a ta bezpečnost není jako moc dobrá, je u těch různých kamer a tak, takže to bude, myslím, bude víc, protože já vím, že snad nějaký útok dělali žárovky. Jo, že někde prostě žárovky, jako, nebo si kamery. No teď jsou kamery, zrovna teď nedávno řešil někdo, že měl asi 6000 adres s kamerama, které nebyly zabezpečený. A prostě řešil, kde jsou, aby jako ty lidi zabezpečili. Pokud vám vůbec nějaká legislativa výrobce těch IoT zařízení, protože si, že prostě tady vzniká jako legislativa na to, když tobě utečou personální údaje, ale teď si vezmi, že jako, fakt jako prvbídný zabezpečení, teď nedávno, mám ten dojem, to bylo u harddisku, to bylo myslím Western Digital, že ve chvíli, že oni dělají kromě harddisku i zálohovací software. A tam byly prostě úplně primitivní chyby typu, že si do requestu musel mít teda otevřený webový rozhraní a že si tam přidáš prostě nějaký headry nebo cookiny a dostal ses prostě dál, jo. Takovýhle fakt jako triviality tam no, jsou aktualizace, typický prostě problém je, ty zařízení aktualizují prostě jednou prodaj, protože to není nežádné, jo. To si myslím, že to je největší problém, že
ty výrobce netrápí bezpečnost, že? No, trápí ty uživatele a pomalu se totiž jako, a ty uživatele to dneska taky v podstatě netrápí, nebo ty firmy, protože to, ta legislativa to teprve teď jako zpřísňuje, že třeba tehdy, dneska, když mi někdo ukradl data, tak já jsem v podstatě nemusel skoro nic, jako jo. A teď už budu muset, jako. Tak ono, to ty firmy asi trápilo předtím, protože jako furt je to poškození nějakého jména a tak, jo. No tak pro ně je to trápilo, aby se to nedostalo ven, že jo. Když to teď už to bude přikazovat legislativa a pokud to jako neudělají, tak vlastně poruší zákon. Teď jenom jako když to třeba byly osobní údaje, teď definice, co je osobní údaj, jo, tam prostě třeba username a heslo není úplně, nebo nemusel být úplně jako osobní údaj, ale prostě mění se to. Ale myslím si, že ten dopad je daleko jako menší, takže uteče teda jako osobní údaje, to sice není nic hezkýho, ale když na tebe začnou útočit kamery z celé Evropy, kde vlastně, že teďka nejčastější ochranu proti DDoSu je, že se zablokuje zahraniční nebo útočící země, ale ty kamery prostě jako jsou všude, no, to je rozprostřený a je to hodně. Nedostupné jsme zapříčinili hodinky. Bylo jich 2 miliony. Ještě teda bylo zajímavý, nemenoval si takovou věc, jako je šíření fan po internetu. No, to, co jsi zmiňoval, jsou takové jako technické věci. S tím si myslím, že jako se dá nějakým způsobem bojovat, algoritmizovat nebo něco upravit, ale ty fámy a podobné věci. Se dá si bojovat jedině nějakým jako vzděláváním a tím, že povedeme ty lidi k tomu, aby měli nějaký zdravý přístup k těm informacím, které z toho internetu dostávají. Jako, těžko tady jako udělat nějak jinak. Jo. Jako. Já si myslím, ale jako jedna věc je tohle z toho, ale myslím si, že ještě mnohem důležitější je jako jiná věc. A to je potlačování jako v sociálních sítích, ve vyhledávačích, protože dneska je prostě čet sem rozhovory s lidma, pro který myslí, že někde nějaký vesnici, někde nějaký jako chudej oblasti a oni prostě vydělávají tím, že píšou fake novinky a extra je jako cílí, tak vím, že třeba pro Donalda Trumpa to bylo hodně účinný, že to zkoušeli na Clintonovou, tam to nefungovalo, tam se to lidi nechytli a oni prostě psali lživý články, který rovnou mířili tak, aby byly jako skoro reální. A právě čím to bylo jako agresivnější, tím více to sdílelo. A oni v podstatě žijou z toho, že tam lidi chodí na jejich stránky a z reklamy. Jo. A podle mě nejdůležitější věc je začít potlačovat ty jejich zdroje příjmu, protože pak to nebudou dělat, ale prostě oni tam v podstatě to dokonce bylo tak, že tam těch firm, kteří to dělali, bylo 10. A ty se prostě ty spolužáci se jako přerhánili, kdo vydělá víc, jo. A to prostě, když jsem viděl, kolik jako stovek tisíc korun měsíčně oni na tom vydělávali, to prostě oni měli třeba 10 lidí, kterým psali fake novinky, kterým pak zveřejňovali a distribuovali přes sociální sítě, jo. A když to bylo prostě aktuální, tak to byly miliony návštěv, jo. A já si myslím, že tohle je jako ta příčina, že to je v podstatě, dřív to nebylo v zájmu nikoho, dneska na tom vydělávají prostě někde v horní dolní, jinej země. Ale to se nedá omezit, jo, protože to je nějaká svoboda. Já si myslím, že nemůže se to omezovat, ale musí se prostě nastavit ten systém tak, aby se to nevyplatilo. Jo, třeba vím, že dneska ta reklama, tak oni je zablokuje Google AdWords a oni do jiného systému, že reklamy. Takže ta rychlost a plus to, aby to prostě nemělo dosah, no, aby to na těch sociálních sítích se potlačovalo. A to si myslím, že bude tak velká výzva pro... Tak jsem Facebook, Twitter... No, oni jsou docela aktivní v tomto. To protože to je fakt problém, jako protože sociální sítě se tím vypnou, jako. Prostě všichni přestanou používat, protože... Tak na internetě je svoboda, je slova, takže jako musíme s tím rád, musíme to nějak akceptovat a bojovat nějak s tím, ale jako... No, my nesmí se to jako cenzurou, musí se to prostě odsunutím na druhou kole, jako. Vy máte nějaký programy pro edukaci nebo pro s tím stylem se víc. Jo, no, hlavně jde o tu novou generaci. No. Obávám se, že naše rodiče už nezlomíme, aspoň z mý zkušenosti, ale u těch dětí jako ta šance asi daleko větší. Jako, máme různé, jako CZNIC se jmenuje vzdělávání, provozujeme akademii, ale vzpomením, jako asi jeden z nejúspěšnějších projektů byl jak na internet. Byly taky krátké 2-3 minutové videa, které jsou doplněné i textem, který popisuje, co je to IP adresa, co je to DNS, jako nakupovat na e-shope jako bezpečně a jako funguje internet a podobně. A to je právě jako jeden z těch způsobů jednoducho tým lidem vysvětlit v krátkosti, samozřejmě nejít velmi do detailů. A to se docela uchytilo, jako, protože jinak je velmi náročné vytvořit nějaké vzdělávací nebo metodické materiály, jako koho oslovíme, raz tím oslovíme mládež, potom možno seniorov, jako, potom možno technickejších, CZNIC jako taky. Ty projekty, které robíme, jsou docela technické, a ty školenia, které robíme, jsou IPv6, o DNS a podobně, že
Myslím, že ten jedný internet má ten dosah asi největší, co se týká toho vzdělávání těch koncových uživatelů. Hmm. Tak jo, tak možná s tímhle bych to uzavřel. Děkujeme moc krát za příjemný rozhovor. Doufíme, že druhé vydání už se povede na jedničku. A ať se vám tady daří. Takže díky. Ahoj. Ahoj.